Dobrý. No ty vole, já už jsem úplně na mraky, vole. Protože ten čurák neumí spravit pás, vole. Dement, vole. Zase je to 4, 5, 5, 4, 8, 6 nebo 9, 10, vole, nebo já nevím, vole. To mě vždycky tak sere, vole, tohleto, vole. Je úplně kurví, vole, hru, vole. Fakt, tahle píčovina. Frda je to. Chci si hrát na honěnou, S100? Tak bude. Už ne, já nejsem proti. Tak pojď, jedem. Ty svině zasraná, vole! Skurvená, zamrdaná, vole, píčo jedna, vole! Je to možný, vole? Na jednu ránu, no to je nesmysl. Já ti garantuju, že je to nesmysl. Hodně velký, vole, šílený nesmysl. Kvůli čemu? S100, aby mě na jednu ránu sejmula, vole. Nesmysl. Ty vole, to už je druhý tank, vole, co sejmula. S100, vole. To nejde. Ona na to nemá, do piči. Nemá. Ty vole, co mám rozmátit, vole. Flaškou od piva. Jo, Pepo Bracha, jo. Ta píča je tady, jo. Kam ty jedeš? Aha, tak ona je tady, jo. Tak dá. Já vím, že tam je. Neuvěřitelný. Trefil se mi přímo do motoru. Přísahám přímo do motoru, vole. Ty píča, se nestalo nic. No, tady dole. No.